Děkuji moc, krásný dobrý večer, abychom se neprotleskali až do půlnoci, už máme toho Silvestra. Říká se, že na závěr patří v televizi nějaké zvířátko, rostomilé, koťátko se vyplatí, štěňátko nebo něco takového. A já jsem si říkal, že takhle na závěr toho roku bychom mohli dát celou zoo, čímž nechci ukazovat na žádný seriál. A mám těch zvířátek tady víc, takové, jsou to slovní hříčky, děkuji těm slovním hračičkům. A víte, co dělá hroch, když chce nový dům? Vezme si hypotéku. Prostě happy hippo. Když jsme u těch hrochů, víte, co řekne hroch, když přijde ke zpovědi? Otče, zhrošil jsem. Přijde kuň do banky a říká, dobrý den, chtěl bych si založit koňto. Co chce emo žába? No žabíce, to nenaporohnujte. Co chce udělat depresivní humr? Humřít, samozřejmě. Co dělá mlok, když prší? Mlokne. Co dělá oř, když ho zapálíte? Chudák oří. Co dělají lasičky ve směnárně? Mění se na kuny. No, to už je neaktuální. No to už neplatí, že? No, máte pravdu, no. To neplatí, ale máme tady starší publikum a starý rok, takže můžeme. Na káně toho je hodně. Káně, který má rýmu, je smrkáně. Nevychované káně u stolu je mlaskáně, srkáně a krkáně. Káně v kapse, klokáně. To mě přijde hezký. Káně, který tančí v Moulin Rouge, je kankáně. To máte všechno kankáněti. Když chce mrož umýt lednici, musí ji nejprve rozmrožit. A když mají mroži mláďata, jsou přemrožení. To mě taky přišlo hezký. Poslední, jak se nazývá směnící se had? No, hahad. Co dělá zebra, když nemá prachy? Zebra. Jaký státní útvar tvoří sovy? No, Sovětský svaz, samozřejmě. A čím se být telátko, až vyroste? Maskotem. To je všechno, pojďme na to.